Ahoj, vítám vás u mého dalšího razu, tentokrát teda miniraz, je to miniraz o pozice hlavně mrazu, o tady tu kartu Pavla Zachy, Monumental Rookie Patch Limit 6. Tak k dispozici bylo 50 pozic je vypsaných tady, tak jak jste si je zabírali. Já teda napíšu do komentářů live. Tak. Live je 2012. Přesný čas je 2012, tak tam skočil, ještě to se aktualizuju. A můžeme jít losovat. Takže vyhrávají, myslím, první tři pozice, losujeme pětkrát a jak budou obsazení první tři pozice, tak získáváte vlastně pozice v tom hlavním razu. A ještě mrknu, jak to je. Psal jsem, takže kdo bude na prvním místě, získává 10 pozic, kdo bude na v druhém místě, získává 5 pozic a kdo bude na třetím místě, získává taky 5 pozic. Tak všem přeji hodně štěstí a můžeme jít losovat teda. První losování. Druhý losování. Třetí losování. Čtvrtý losování. Mám tady stem. Tak to nebudu trvat to hrozně dlouho. Ale jak jsem psal, je to live. Tak a jdeme na to. Poslední je pátý losování. Já zkusím hned si dolů. Zase dám tajstem. Takže losování proběhlo pětkrát. 2014. Tak, a jdeme se podívat, kdo získává ty pozice. Takže 5 pozic získává Vladislav Dolínek, gratuluju. Dalších 5 pozic získává Alexander Toman. A 10 pozic zase Alexander Toman. Tak já to teda stopnout a za chvilku uploaduju video.